Felixi, potkáváme se na československém plese, tak co vy a váš vztah k plesům, jak často chodíte? Já miluju plesy. Za prvé jsem tanečník a za druhý jsem muzikant, který s big bandem hrává na plesech a doprovází tanečníky, vymýšlím ty postupy, jak skladby řadit za sebou, aby se si zatancovali, neunavili, ale přitom, aby byli spokojení. Vy jste zmiňoval, že jste dobrý tanečník, tak který tanec je vám nejbližší? Já jsem jajfista. Já mám rád jajf. No a jak dlouho tancujete? Chodil jste vlastně v mládí do tanečníků? Ano. A právě to doporučuji i mým dětem, aby si udělali taneční, ale nějak nevím, jestli tím prošli. A jak vlastně koukáte takhle na dnešní dobu a ty plesy? Myslíte, že to spíše upadá? No tak já nevím, jak kde, jak co, jak komu. Ale je pravda, že určitě těch plesů míň než bývalo. To ano. No a když vy takhle navštěvujete ty plesy často, tak vzpomenete si na nějaké společenské fópa, co se vám kdy stalo? No, já asi se nespomenu. Asi se mi nic nestalo. Ne, tak to... Vždycky se něco přihodí. Na každém plese se něco přihodí. Tak jako buď vám si dostrnete kalhoty, nebo úpadne sklenička, nebo jste celá od guláše, nebo prostě to jsou takový ty běžný věci, to se může stát. Vám osobně se trapasy stávají často? Ne, já si dávám pozor. No a s kým jste dneska dorazil? Já jsem dorazil s kamarádkou přítelkyní Vandou. A co, že jste nedorazil s partnerkou? No tak... Proč? Já vám na to nedokážu odpovědět. No a chodíte občas takhle společně na plesy? Ne, už ne. A není to škoda? Tak byste se musel zeptat někde jinde. A vás osobně to nemrzí? Ne, nemrzí, protože já se bavím. A... Když se chce někdo bavit, tak se baví, když se nechce bavit, tak se nebaví. Já nebudu tady orbiter toho, kdo se chce a kdo se nechce bavit.